takže vítám vás zase dneska k našemu setkání při přednášce. Ale vidíte, že se dnes na začátku nacházíme na místě místního hřbitova, protože nám to krásně navodí atmosféru, o které chci dneska mluvit, bude se týkat smrti člověka. Já bych řekla takzvané smrti člověka, protože bych vás ráda v celém mém cyklu přesvědčila o tom, že smrt je skutečnosti nemůže. A propos, myslíte si, že dnes existuje mezi lidma vůbec moudrost? A mezi starými lidmi existuje moudrost? Tak dovolte mi, abych vás o tom za chvilku přesvědčila svou přednáškou, že to je úplně jiné. Já jenom pokračuju v tom samém tématu, kterého jsme se dotkli už venku. A to byly úvahy o smrti. Já jsem se vás tam ptala, jestli si myslíte, že jako lidstvo zrajeme do moudrosti. Vy jste všichni říkali samozřejmě ano, ano, ano. Tak já vás teďka chci vyvést z omylu. Takže celkově se o populaci vůbec nemůže říci, že by zrála do moudrosti. Pravda je taková, že jedna výjimka potvrzuje pravidlo. Já však ty výjimky nalézám u lidí mladých, kteří už sami dospěli k určité životní moudrosti, protože se začali zabývat ve svém raném věku hlubším smyslem života. Ti starší, kteří by měli nabízet moudrost a získat moudrost věkem, nemají většinou vůbec co nabídnout, neboť zcela podlehli klamu tohoto světa ve formě peněz, sexu a laciné zábavy. Kde není nic, ani smrt nebere. To je krásné přísloví. A právě přijetím a pochopením vlastní smrti lidstvo a hlavně jednotlivci mohou dospět do moudrosti. Sednout si k posteli umírajícího, modlit se s ním či meditovat, to je v dnešní době přežitek. Byla jsem nedávno vyprovodit kamaráda z dětství a byla jsem překvapená, jak se lidé chovají před obřadní síní v nádvoří vlastně krematoria, kde hoří ohně. Vůbec ani stopa po nějakém pohroužení do sebe. Chvilka mi bylo slyšet hlasitý smích, dokonce tam někteří řešili pracovní záležitosti. Vůbec se na ně nezlobím. To všechno je vyvoláno jejich vnitřním strachem, protože jejich strach a bolest z vlastního odchodu je tak silná, že potřebuje něčím se odreagovat. A za něco se vlastně jenom schovat. Někteří lidé, jak jsem poslední dobou zjistila, jsou pyšní na svůj ateismus. Je to v podstatě slovní hříčka. Protože na to, aby člověk mohl být ateista, tak v první řadě musí být teista, aby mohl něco opustit. Ale z vlastní zkušenosti vím, že potom titíž lidé se obracejí na Boha, třeba jenom v poslední fázi tady, svého života, když už jim teče voda do bot, nevědí kudy kam, tak o tom Bohu vědí úplně všichni.
Tedy pár slov o tom, jak vlastní smrt vůbec vypadá. Pro většinu lidí je to jenom nezvratný stav, kdy dojde ke změnám v mozku. V důsledku těchto změn se zastavuje dýchání, zastaví se krevní oběh a dochází k pozvolnému rozpadu na částice, ze kterých se celé lidské tělo skládá. Člověk sám si je plně vědom své smrti. Ovšem, pokud je jeho vědomí jasné, čisté a bez opiátů, které by celý ten proces zastřely. Bylo by dobré, kdyby lidé začali pohlížet na smrt jako na určitý předěl. Vstup a zrození se do jiné reality. Člověk opravdu pokračuje dále v podobě, na které tady zapracoval, kterou si tady na zemi vytvořil. Pokud jeho život tady na zemi je šedivý, neradostný, pak si tutéž realitu vytvoří pro sebe i po smrti. Jsou však už mezi náma i dnes jedinci, kteří se plně ztotožnili se svým životem, prožívají ho úplně naplno, v radosti, nebojují s ním a tím přináší cokoliv. Nebojí se své konečnosti v této realitě, neboť vědí, že tady po nich vždycky zůstane stopa dobře vykonané práce na úrovni lidství. Ze všech mýtů a legend jasně vyplývá, že všechny kultury si představují smrt jako přechodné stádium, kde člověk prokáže své pravé schopnosti, vědomí vlastní smrtelnosti, vede moudrého člověka k tomu, aby se zamýšlel nad tím už od dětství nebo od mládí, co tady po něm zbude. Ti, co uvažují v jednoduchosti, zanechají potomky, postaví dům a zasadí strom. To je pokračování rodu. Ale i jedinec jako individuum pokračuje dál z pohledu zachování energie či jednoty v kosmu. Ani člověk se v kosmu nemůže ztratit, jen změní své skupenství dle úrovně svého vědomí, úplně podobně, jako dokáže měnit své skupenství voda. Dnes díky lékařské pomoci se lidé dožívají daleko vyššího věku, třeba než před 100 lety. Staří lidé si svůj věk většinou museli dřív zasloužit, někdy i vybojovat přes nepřízeň osudu, což je ovšem samo dovedlo do moudrosti. Starý mudrc i dnes zůstává jako symbol vysoké úrovně vědomí. V současnosti sice lidé umírají staří, ale nikoliv moudří. Při životě jen drží jen 20 prášků denně, nikoli víra v jejich prospěšnost tady na světě. Staří jsou naprosto průměrní, leckdy až podprůměrní, proto nemají mladým vůbec co nabídnout nebo předat. Nemají si v první řadě sami sebe za co vážit. Takže si jich potom nemohou vážit ani ti mladí.
i když současné šedesátnice vypadají na 40, některé degenerativní změny v organismu právě v naší kultuře ovlivnit nelze. Vše lze upravit, oddálit. Proces stárnutí však nikdo nezastaví. Lidé mají i ve stáří velice vysoké nároky na život. Střídmost a pokora jim zcela určitě chybí. Mají velice dobré životní podmínky ve srovnání s lidmi před 100 lety. Lepší zdraví, ale o to horší je pro ně pak přijmout smrt jako něco nevyhnutelného, co zkrátka k životu patří. Žijí si tak dobře, zahlcení hmotou, že se ani nemohou těšit na odchod z tohoto života. Tak jako jsem to slýchávala třeba ještě před 50 lety. V době před 100 lety ještě lidé více věřili, že jak si ustelou, tak si také lehnou. Z toho vyplývá, že nemohli odsuzovat společnost za to, jak se o ně stará či nestará, protože k nim společnost žádnou povinnost neměla. Záleželo na tom, jak vnímavé byly jejich děti a zda jim chtěli oplatit to, co do nich rodiče investovali v dětství. Myslím tím lásku a čas. To, že dnes odkládají děti své rodiče ve stáří do nemocnic a pečovatelských ústavů, je podvědomý trest za to, že oni své rané dětství trávili v jeslích a mateřských školách. Dnešní sociální zajištění mladé i staré generace došlo tak daleko, že se v podstatě tyto dvě generace od sebe naprosto oddělily. Došlo k oddělení obou věkových skupin. Mladí lidé mají dnes dost svých pseudoproblémů, které spojují s nedostatkem času, takže opravdové problémy spojené s úbytkem energie starých stárnoucích rodičů ani vidět nechtějí, protože se jich ve skutečnosti bojí. To, co považujeme za sociální pokrok ve společnosti, přispělo jenom k rozpadu mezilidských vztahů, což citliví jedinci nesou velmi těžko. Protože dnešní svět je zaměřen pouze na hmotu, těžko může mít v očích syna autoritu jeho otec, když on nedosahuje ani poloviny platu svého syna a navíc mu morální kvality zcela chybí, takže nemůže pro svého syna fungovat vůbec jako vzor. Velmi se zabývám poslední dobou vztahem současného člověka ke smrti. Došla jsem k závěru, že vztah ke smrti je dán především osobní zkušeností každého jedince a většinou se táhne s člověkem již z raného dětství. Já sama jsem měla to štěstí, že už jako malá holčička jsem chodila s mamkou za umírajícími, kam si vesničané pro maminku přišli, ona mě brala s sebou, ani nevím proč, ale dnes jsem jí za to velice vděčná. Viděla jsem umírat hlavně babičky a dědečky doma. V jedné místnosti, kde žili všichni členové rodiny, včetně malých dětí.
Umírající byl až do posledního dechu obklopen svými blízkými. Nikdo nevyháněl děti, protože ani nebylo kam. A všichni přítomní byli schopni smrt považovat za součást života, takže z toho nikdo nedělal žádnou tragédii. Nechci říct, že by lidé nebyli smutní po odchodu toho člověka, ale zdravě. Smrt nebyla odcizena, odvelena za plenty do nemocnic nebo i hospiců. U smrti dnes asistují lékaři, většinou místo rodiny, kteří smrt pacienta považují ještě stále za svou prohru a radí svým pacientům, aby do poslední chvíle bojovali. Pak nemůže ani lékař, ani pacient pochopit a s pokorou přijmout, že smrt je vždycky silnější než oni, že si však dokáže s člověkem pěkně pohrát, dokonce i zalaškovat. A když si už lékař myslí, že vítězství je třeba na jeho straně, tak kmotřička smrt pacienta z tohoto světa odvolá. Protože dnes při umírání v nemocnici většinou chybí rodina, nemohou lidé umírajícímu splnit ani jeho poslední přání, což je pro mě naprosto posvátná záležitost. Měla jsem tuto zkušenost doma s mojí matkou, která umírala doma na rakovinu. A právě to bylo její poslední přání, že chce zůstat doma, abych ji nikam nedávala. Takže jsem jí ho velice ráda dopřála. Celá ta akce umírání pro mě byla naprosto posvátnou. Pochopila jsem na odchodu své matky, že stejně tak noblesně, jak žila svůj život, tak také noblesně z tohoto života odešla. Po dobrém životě následuje dobrá smrt. Možná, že si řeknete, může být smrt opravdu dobrá, když je koncem života? Určitě může. Ovšem za předpokladu, že ji přijmete jako součást něčeho daleko většího a zároveň připustíte, že odchodem odtud pokračuje váš život zase v jiné sféře, někde úplně jinde. Odchod člověka odtud z této sféry by však měl být po vyrovnání všech dluhů, které dotyčný má vůči lidem. Myslím především na úrovni nevyjádřených emocí nebo na úrovni neodpuštění. Je třeba pokud možno se úplně se všemi rozloučit a odpustit všem, kteří vám ve vašich očích ublížili. Pokud máte ještě pocit, že vy potřebujete někoho požádat o odpuštění, udělejte to neprodleně, neboť pocit provinění s vámi přechází i do dalších světů a leckdy je důvodem i vašeho opětovného zrození. Právě u lože umírajícího se leckdy úplně naposledy setkávají živí a odcházející a mají poslední šanci se smířit mezi sebou, ale zároveň i se smrtí. Mají možnost si říci to, co dříve neměli odvahu vyslovit, urovnat tak konflikt
který stejně vznikl jenom ze strachu a nepochopení. Křivdy v tento moment jsou pochopeny z pohledu těch druhých. A dochází ke smíření, čili na obou stranách se v duších lidí nastolí mír a klid. Podívat se smrti do tváře však nejvíce pomůže těm, co tady zůstávají, protože si připomenou svoji vlastní smrtelnost. Vyřešit si otázku života a smrti by mělo být na prvním místě při řešení otázky smyslu života. Dá se říci, že smrt zajímá úplně výsadní postavení v životě člověka. Podle toho, jak dalece člověk vpustil tento fenomén smrti do svého života, takovou úroveň pak má jeho život sám. Na odchod člověka je nutné také se dívat, že odchodem jedince dostane další duše možnost se inkarnovat do těla, čili má možnost se učit tady na této sféře. Ti, kteří už mají své dny na zemi sečteny, nebo i ti, co se vrátili z klinické smrti, mají úplně odlišný pohled na život. Rozlišují podstatné od nepodstatného, řeší jenom to podstatné a ještě z nadhledu, z odstupu, protože dokáží už vidět pohled obou stran. Netrvají tudíž na své vlastní pravdě, což je velmi osvobozuje. Nepodstatné věci vypouštějí, protože vědí, že by zbytečně přicházeli o drahocenný čas a energii. Velmi intenzivně prožívají každý přítomný okamžik a jsou vděční úplně za vše, co dříve pro ně bylo samozřejmostí. Tím, že neřeší zbytečnosti, mají více času na to podstatné. Objevují tak samou podstatu bytí a je jim většinou líto těm, co na to přicházejí až před odchodem, že se to děje až na sklonku života. Tím, že lidé přijímají smrt jako blížící se skutečnost, žijí velice intenzivně a jako by chtěli dorovnat vše podstatné, o co v životě přišli. Přehodnocují mezilidské vztahy, zajímají se většinou i o smysl života. Přestává je uspokojovat laciná zábava, protože u všeho nacházejí větší hloubku. Každá ztráta něčeho je vždycky ziskem něčeho jiného, ovšem když to člověk správně pochopí. Při odchodu člověka je to úplně stejné. Tím, že člověk ztrácí své hmotné tělo, konečně si má možnost uvědomit nedůležitost jeho osobní kariéry, hmotných statků i nabitých vědomostí. Hodnoty, které člověk považoval za významné, v tento moment zcela ztrácejí svůj smysl. Dotyčný konečně vidí hlubší význam jeho pobytu na zemi a zároveň odhaluje svou duši a její přání, o které třeba do té doby neměl ani potuchy. Kdo neprojde tímto smířením a odevzdáním, propadá před smrtí pocitům zmaru, zoufalství, destrukce, strachu
čím si připravuje úplně neblahé další zrození, které bude zase plné utrpení. Lidé zatím nechápou správně smysl utrpení a zavírají se před ním, protože se ho bojí. Měli byste vědět, že trpíte i za ty, kteří by toho zdaleka tolik neunesli jako vy. Tak vám přeju hodně síly a odvahy.